na dobrý lid v Revenratu. Dnes k vám promlouvám s optimismem. Přesto, když jde o těžké časy. Zaprvé bych vás chtěl ujistit, že naše svatá místa v očistě těch nejvíc násilných zvrácených duší je vždy bude naší hlavní prioritou. Naše rituály jsou efektivní, náš rozsudek vášnivý, však férový. My, Ventyrové, zůstáváme oddáni tomu, aby jsme časem přinesli spasení všem, jenž si o něj žádají, jen díky vaší oddané práci mohou být ušetřeny ty nejvíce a zrozené duše, které by jinak strávily věčnost v Tedmalf. Bohužel proud takových duší prakticky přestal existovat. A anima, naše nejdražší surovina, začala pomalu, ale jistě vyprchávat. Dokonce i my oddaní jsme nebyli ušetřeni tohodle záhadného nedostatku. Ano, stále máme naše staré dobré tažné koně. Přesto se obávám, že nebudou stačit. Děláme vše v našich silách, aby jsme získali více animy, ale jednoduše řečeno musíme přistoupit k vyššímu dobu bez ohledu na to, jestli jsme bohatý nebo chudý. A proto bude zavedena strategie ke konzervaci a přídělu, což by měl udržet produkt anime k těm, kteří to potřebují nejvíce. Takhle zůstane náš lid silný a krajina silná i přes úsilí těch, kteří chtějí zneužít téhle krize k svým vlastním účelům a postavit se vůči zářným principům naší společnosti. Buďte si jistí, že vší milosti a spravedlnosti přivedem všechny tyhle nečestný k osudu. Přece soucit je mojí silnou stránkou. Moji věrní občané, děláme vše proto, aby jsme udrželi produkt anime a naplnili tak účel Revenratu. Zůstaňte věrní a odhodlání, neboť to budu já, do nás přivede k jasné budoucnosti.